Ne, tam jdem. Svonko spí? Kdo máte mamku? Spí. Spí. Vy jste to tam dali. Počkej, vy jste to tam dali jako schválně, takhle to neruší. Já myslím, že chcete uklidit pokoj a že jste to jako si nevšimli, že jste dali na toto. Prosím, ne, já jsem to otočila, aby vám tam uklidili. Na tom pokoji, a tam je mamka.